Ajatolláh Kmeni se nějakým způsobem vrátil. Žádná černá magie. Je to jeho syn, nově zvolený íránským shromážděním expertů a je vtažen do pikantní situace kvůli zvěstem, že Spojené státy zvažují vyslání vojenských sil do terénu, aby podnikli další úder proti íránskému jadernému programu. Dnes se tedy podívejme na průnik těchto dvou titulků. Kdo je nový ajatolláh, jaké má plány s íránským jaderným programem a co by Spojené státy mohly udělat v reakci? Začněme tím, kdo se stane novým vůdcem. A zde se nejedná o žádná velká překvapení. Ajatolláh, deník The Sun, byl jediným významným kandidátem na trhu s predikčními informacemi a jeho šance dosáhla vrcholu nad 75% ještě před oficiálním oznámením. Pokud je na tom něco přímo pozoruhodného, pak je to to, že byl preferovanou volbou svého otce. Možná to naznačuje, že jeho otec stále z hrobu stíní íránskou vládu. Pokud jde o to, co ajatolláh, deník The Sun, představuje, není třeba se tím příliš zabývat. Spojené státy a Izrael se spojili, aby zabili jeho ženu, otce, matku a jednoho z jeho bratrů. Už teď měl pověst zastánce tvrdší linie než jeho otec. Nemyslím si, že by se na tom něco z posledního týdne a půl změnilo. Jak jsme diskutovali jak v období před válkou, tak bezprostředně po atentátu na otce, ve srovnání s Venezuelou je Írán ideologicky orientovanější a má institucionalizovanější autokracii. Oba tyto body znamenaly, že nebude existovat žádné řešení ve stylu Dely Rodriguezesovského, jako tomu bylo v lednu. Nástupnictví listu Sun skutečně ukazuje, jak se širší íránský politický aparát staví k válečné situaci. Kolektivně si mohli jako ajatolláha vybrat někoho jiného, někoho, kdo by mohl Bílému domu věrohodně natáhnout olivovou ratolest a pokusit se konflikt ukončit. Neudělali to. Ještě rafinovaněji bychom neměli zapomínat, že těsně před začátkem války zažíval Írán největší domácí nepokoje, jaké si většina z nás pamatuje. Shromáždění expertů si mohlo jako ajatolláha vybrat někoho jiného, někoho, kdo by mohl íránskému lidu věrohodně natáhnout olivovou ratolest. Neudělali to. Je ironií, že to naráží na strategii USA poskytovat leteckou podporu, aby se z protestujících vytvořily podmínky, kdy se stali pozemními demonstranty. To je něco, na co je třeba dávat pozor, a pravděpodobně to znamená, že se díváme na delší válku, protože se s tím Bílý dům snaží vyrovnat. Vzhledem k tomu, jak důkladně americké tajné služby pronikly do Íránu, je také otázkou, jak dlouho ve své současné pozici zůstane. Mezitím je kontextem jmenování ajatolláha diskuse o tom, že samotné Spojené státy vyslány do terénu. A měli bychom chvíli popisovat, co to je a co ne, protože některé mediální diskuse extrapolovaly až příliš mnoho. Tento příběh poháněly dva citáty. Jeden pocházel od Peta Hextata v jedné z prvních mediálních schůzek po začátku války. Reportér se zeptal, zda Spojené státy vyslány do terénu. Odmítl zaujmout stanovisko s odůvodněním, že jakékoliv náznaky by zhatily vojenské plány i Íránu. Nedávno Trump na palubě Air Force One, opět v projevu k novinářům, prohlásil, že nasazení vojáků na zemi je, cituji, něco, co bychom mohli udělat později. Teď bychom to neudělali. Konec citace. To do značné míry spadá do kategorie ignorování toho, co říkají vůdci, a soustředění se na to, co dělají. Je snadné padnout do pasti, že Spojené státy brzy napadnou Írán, stejně jako tomu bylo v případě Iráku v roce 2003. Pokud bychom ale věnovali pozornost tomu, co Bush dělal v období před válkou v Iráku, rozmístil do okolního regionu spoustu armádního personálu, který by skutečně mohl provést invazi. Trump v Íránu nic takového neudělal. Je to stejný důvod, proč bylo před pár měsíci snadné předpovědět, že k tradiční invazi do Venezuely nedojde. Invazní síly se nedají vykouzlit z ničeho nic.
Zpátky k Iránu. Mohly by Spojené státy jednoho dne napadnout Irán? Jistě. Nejsem si jistý, jestli by to byl dobrý nápad, ale jistě, mohlo by se to stát. Jen bychom měli dostatek varování, že je invaze pravděpodobná a dnes o tom v podstatě nemáme žádné důkazy. Samozřejmě jsem musel být se svým vysvětlením velmi opatrný, protože Spojené státy skutečně ve Venezuele nasadily své jednotky. Nebyla to jen tradiční invaze. Byla to 3hodinová speciální operace Madura, jejímž cílem bylo vyvést vůdce země z Caracasu. Dovnitř a ven, přesně jak Trump preferuje. No, operace speciálních sil v Iránu zůstávají velmi pravděpodobné. Jedinou otázkou je, co by mohli udělat. Caracas leží přímo na Karibiku. Bylo docela jednoduché natlačit výsadek do prezidentského komplexu a tím docela jednoduchým myslím něco, na co mají pravděpodobně vojenskou kapacitu jen Spojené státy. Jde o to, že americké ozbrojené síly zde nebojovaly s geografií. Naproti tomu Trán je až sem, zhruba v severocentrální části země. To je spousta vzdušného prostoru, kterým by výsadek musel proletět. Američtí piloti dosud dělali válku snadnou, alespoň když nebyli v kuvajském nebi. Je ale velký rozdíl mezi létáním letadel nad zemí a snahou dotlačit přistávací vrtulníky na takovou vzdálenost. Nevadí, že jakmile přistanete v Tranu, můžete čelit nejrůznějším vládním silám, které jsou ideologicky založené a rozlobené na všechno, co se dosud stalo. Skutečným určujícím faktorem, zda se americké boty ocitnou na zemi, je tedy to, jaký možný užitek by mohli poskytnout v regionech, kde okamžitě nezaniknou. A konverzace se tam stočila k jaderným zbraním. Místo toho, aby se člověk staral o to, co se děje až v Tranu, se jaderná pozornost soustředí na Isfahán, místo jednoho z klíčových zařízení iránského jaderného programu. Možná si ho pamatujete jako jeden z cílů během amerických leteckých úderů v červnu, zejména pomocí tomahawků a ne masivních penetrátorů munice, které zasáhly další 2 iránská místa. Zdá se, že jedním z důsledků těchto úderů bylo nahromadění vysoce obohaceného uranu uvnitř skladovacího bunkru v Isfahánu. Věnujme chvíli vědě, která se skrývá za tím, co se zde děje, protože ta byla klíčová pro pochopení předválečných jednání a zůstává klíčová pro pochopení vojenské situace. Irán má asi 970 liber uranu obohaceného na 60% čistotu izotopu 235. To je dost dobré na výrobu asi tuctu bomb s výhradou, že přesný počet by závisel na konstrukci a zamýšleném výkonu. Bohužel pro Irán 60% nestačí k umístění do bomby. 90% je standardní hodnota pro palivo určené pro zbraně, i když by Irán mohl tuto hodnotu trochu omezit. Ale tak či onak, 60% nestačí k úplnému dokončení programu. Irán by musel zásoby vytěžit a nechat je vyčistit v uranových centrifugách. I když se rozdíl mezi 60% a zhruba 90% může zdát velký, není. Přirozeně se vyskytující uran se skládá z méně než 1% izotopu 235, ale jeho rafinace se postupně stává snazší. Ve skutečnosti je přechod z přírodního uranu na 5% asi polovina práce. Dosažení 60% na úroveň zbraní je relativní mrknutí oka. Celkově by tedy iránský plán byl fází 1 – získat uran, fáze 2 – roztočit ho v centrifugách a fáze 3 – sestavit z něj bombu. Je na Iránu, aby pak vymyslel, jak z toho profitovat. No, stále jsme v první fázi, ale zprávy naznačují, že Irán začátkem tohoto roku stavěl tunely.
Pokusit se dostat k uzavřenému uranu pomocí satelitů, které pozorují hromady hlíny tvořící se v okolí. Na začátku současných nepřátelských akcí Spojené státy nebombardovaly íránská jaderná zařízení, přestože na ně v červnu loňského roku okamžitě zaútočili. Spíše se zdá, že valeční plánovači mířili na blízkou íránskou obrannou infrastrukturu. Nedostatek naléhavosti signalizuje, že Spojené státy se domnívají, že Írán se nechystá jednat podle první fáze tohoto třífázového plánu. Staví nás to také do zvláštní situace, kdy jsou nepravdivá tvrzení administrativy z loňského roku, že íránský jaderný program byl zcela zničen. Ale také nepravdivá jsou opačná tvrzení íránských představitelů a veřejných skeptiků, že údery byly irelevantní. Pokud jde o úmysly, nový ajatolláh není typem člověka, který by se chystal změnit kurz. Možná si všimnete, že se snažím být opatrný a popisovat Írán jako stát s jaderným programem, nikoli jako stát s programem jaderných zbraní, protože otec ajatolláh vydal v roce 2003 fatvu proti jaderným zbraním. Spíše slovo než náležitá kritika. Západní tajné služby nepochybují o tom, že Írán buduje jadernou infrastrukturu za účelem vývoje zbraně. A neexistuje téměř žádný důvod k obohacování uranu na 60% čistotu s výjimkou případů, kdyby se jednalo o odrazový můstek k uranu vhodnému pro výrobu zbraní. Jaderní vědci jen čekali na politické uznání. Nový ajatolláh je mezitím součástí frakce IRGC, která historicky kritizuje protijadernou fatvu. Máte tedy někoho, kdo se pravděpodobně chce zbavit dokumentu, o kterém nikdo na západě nepovažoval za skutečně hodnotný. To ponechává otázku, jak by Spojené státy mohly zničit uran v Isfahánu. Existuje skepse, že by to mohla udělat další série leteckých úderů. Takže raději věnujme čas analýze alternativ, konkrétně fyzickému zničení uranu na Zemi. Jako výchozí bod můžete zapomenout na to, že byste operaci přenechali někomu jinému. Kurdské síly, údajně spojené s operacemi CIA, jejichž cílem je zahájit organizovaný odpor proti íránské ústřední vládě, se nacházejí až v severozápadním cípu země. I kdyby chtěli, a pochybuji, že by chtěli, neexistuje způsob, jak by se jim podařilo dostat až do Isfahánu v rozumném časovém rámci. V důsledku toho se díváme na operaci amerických speciálních jednotek. Proto všechna ta dřívější diskuze o pozemních botách. Pokud je to plán Bílého domu, pak bude muset válka pokračovat ještě nejméně týden. Nezapomeňte, že by se jednalo o vrtulníky, které by musely přistát, a Spojené státy by nejprve musely vynaložit větší úsilí, aby se zaměřili na veškerá nebezpečí, která by mohla ležet mezi Perským zálivem a lokalitou Isfahan. Takže byste mohli poslat nějaké Chinuky a Black Hawky, přistát, dostat se do tunelu a pravděpodobně vyhodit uran do povětří. Není třeba ho odstraňovat. Uran je v současné době v plynném skupenství, protože je to potřeba k provozu centrifug a Írán by po úniku plyn nemohl získat zpět. To operaci alespoň do malé míry zjednodušuje, protože se nemusí diskutovat o tom, jak získat stovky liber kovu. Uran přeměníte zpět do pevné látky, až když jste připraveni sestavit bombu, což Írán zatím připraven není. Radiace by zde nebyla velkým problémem. Za prvé, protože americké speciální jednotky by to dělaly v uzavřeném prostoru podzemí. A za druhé, protože uran není zdaleka tak nebezpečný jako ten typ odpadu, který produkuje jaderná elektrárna. Černobyl by to nebyl. Než se ale někdo rozjede po spoušti, pojďme si probrat některé problémy a alternativy. Jako výchozí bod si nedokážu představit plánování operace, která by se dostala do těchto tunelů. Když Spojené státy provedly razie na Bin Ládina nebo Madura, speciální jednotky replikovaly cílové sloučeniny. Jakékoliv překvapení bylo sníženo na minimum. Je možné, že Spojené státy mají také plány na íránské podzemní zařízení.
Ale znají Spojené státy škody, které zařízení způsobily, a znají Spojené státy ty nové provizorní přístupové tunely? Byl bych k tomu skeptický. Také bych do těch tunelů osobně nechtěl jít naslepo. Navíc, pokud tyto tunely nebudou v dobrém stavu, je to operace, která by mohla trvat hodiny v kuse. Zamyslete se nad veškerou dodatečnou logistikou spojenou s nutností dlouhodobého držení tohoto území, protože pochybuji, že by íránské jednotky jen tak seděly, zatímco by se to děje. Za druhé, Isfahán pravděpodobně nedrží všechny íránské zásoby obohaceného uranu. Úspěšná operace tedy může snížit počet jaderných zbraní, které by Írán mohl vyrobit, ale neodstraní veškeré íránské palivo. Za třetí, vzhledem k tomu, proč se místo toho nezaměřit na útoky na íránské centrifugy. Centrifugová zařízení mají mnohem větší rozměry. A nezapomeňte, že uran v jeho současné podobě je bez možnosti dalšího rafinování bezcenný. Zprávy konečně naznačují, že americké tajné služby neustále monitorují místo. Proč prostě nebombardovat novou stavbu a jakékoliv další vstupní body, kdykoliv se Írán pokusí postavit další? To musí být méně riskantní než alternativa. Nic z této konverzace nevylučuje, že by Spojené státy vyslali své jednotky do terénu pro další operace speciálních sil, ale říká nám, že právě tato by byla docela odvážná akce. Pokud se chcete dozvědět více o íránské válce, podívejte se na tento playlist, který mám o širším konfliktu na Blízkém východě. A pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mi prosím like, sdílejte a přihlaste se k odběru. A uvidíme se příště. Mějte se dobře.